Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla natočit takové oddechové video. Máme tady dalších náhodných faktů o mně, já to teda nebudu okecávat a půjdeme rovnou na to. Zásadně nevypínám vysavač rukou. Žádná práce mi není cizí, s přehledem zvládnu i tu chlapskou. A vůbec nepopírám, že jsem měl vypánský styl a nejraději bych chodila oblíkená a jako kluk. Bez kafe ani ráno. Pořád mi něco padá. Absolutně nesnáším, když mi někdo lže do očí. A nejhorší na tom je, když já to poznám, pak se dozvím, že mi ten člověk lhal. Většině něco nemůžu najít. Bohužel většinou jednám dřív, než myslím. Jsem upřímný člověk, takže co na srdci, to na jazyku. Nevěřím pomluvám, všechno si ověřuju. Nebojím se říct pravdu do očí. Jedna z věcí, kterou na sobě nesnáším, tak je ta, že neumím jíst pomalu, jídlo doslova hltám. Kolikrát pro něco jdu a zapomenu, pro co vlastně jsem šla. Jsem velice klidný člověk, do té doby, než mě nikdo nenaštve. Totálně miluju zapečený sýr, ne, jeho nemiluju, já mám na něj úplně úchylku. Líbí se mi cokoliv s válečnou tematikou, ať je to film, knížka, dokument a nebo třeba písničky. Líbí se mi cokoliv historickou tematikou. Mým favoritem je seriál Velkolepé století. Další věc, kterou totálně nesnáším, tak je umývání nádobí. Jsem velice učenlivý člověk, takže co mi ukážete, to umím. Nedělá mi zle pohled na krev u jiných, ale u mě jo. Absolutně nesnáším vosy, včely a sršně. A to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že jste se třeba v něčem našli a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.